No takže... Ach jo. No takže čauko lidi, Zorda přímo a vítám vás u další videa. Dneska bych chtěl odstartovat náš nový pořad, který se jmenuje Zorbova show, ve kterém budeme dělat různý prank cally a pranky na ostatní lidi. Dneska to bude prank, píšu textem písní na mýho kámoše Lokola. Je to hodně dobrý youtuber, jeho kanál máte v popisku, sice má jenom 2 videa, ale má je krásně sestříhaný, má tam hudbu, má tam efekty. Takže fakt je úplně skvěle, prostě všechno to umí, takže určitě si myslím, že stojí za to, abyste mu tam teďka hodili ten odběr a na nějaký to videjko like. Takže teďka se mrkněte do popisku, hoďte mu tam odběr a teda já si počkám. Super, jestli už jste to udělali, tak pokračujeme dál. Takže já jsem si vybral písničku, která se jmenuje Pozdě a je od Reginalda. Asi toho neznáte, toho interpreta, ale je to fakt hodně dobrý rapper a teda prostě ta písnička je o tom prostě o hejterech a takový, přitom on proti mě nic nemá. A proto si myslím, že bude docela dost zmatený. Takže jdeme na to. A jdeme psát, na kámoše teda jdeme dělat ten, píše textem písní prank. Takže my jsme si před chvílí volali a řekl jsem mu, že vlastně my jsme byli v Kauflandu a stopnul jsem to kvůli tomu, že hodně jeli auta a já jsem ho neslyšel. A řekl jsem si, že to bude úplně úžasný nápad, jak ho vyprankovat, píšu textem písní. Řekl jsem mu teda, až budeme doma, takže mu zase napíšu, už jsem doma. Takže mu jdu napsat. A já jsem takovým tím typickým, co se už jsem doma. To už jenom čekat, co odepíše. Mám na píču views, protože mám na píču triku. Jakože fakt jsem zvědavej. A dost zvědavej. Jestli teda něco odepíš. Já jsem mu slíbil, že si zavoláme, ale teďka to musím rozepsat prostě. Jo, už to viděl. Už to viděl, tady už se mi ukazuje, že to viděli online, tak dobrý, tak jdeme. Jdeme, tak to se... Tak to mě hrozně zajímá, upřímně. Upřímně jsem úplně natěšený, protože já jsem nikdy píšu textem písní prank nedělal. Takže mě to docela zajímá. Aha. Taky na píču víc, protože já na píču triky. A hlavně na píču refrény, z kterých nebudou hity. Teďka tě jdeme vyprankovat, Lokola, teďka tě jdeme vyprankovat. Tak. Vypadá to, že nic nepíše. Takže asi budeme muset dát další sloku. Jo, píše, už píše. Nemyslím si. Takže sorry, že tě nebaví to, co dělám. Takže sorry, že tě nebaví to, co dělám. A teďka určitě napíše, mě to baví, já jsem to úplně čekal, že to napíše. Ale já si tím svůj život klidně podělám. Já nevím, co na to řekne. Já nevím, vůbec nechápu, vůbec nevím, co si teďka musí myslet. Ale prostě ten pocit, když máte kámoše a najednou vám napíše, že ho jítíte a že prostě... Ach jo, bože můj. Nemusíš mi říkat pane, ale jestli někdy změníš názor, tak to sorry, ale už...
nemusíš mi říkat, pane, ale jestli už si změnil názor, tak to sorry. Teďka nepíše nějak, to jsme trošku podělali, jo, píše. Ty vado, tak tohle je síla úplná, jako já fakt nevím, co si mám potom myslet. No lidi, tady jsem to utnul, protože on na to přišel. On na to přišel kvůli těm rýmům a napsal mi, neskoušej na mě písní prank. No, takže to mi trošku nevyšlo. Já jsem si myslela, že mi to baští, ale nebaští, bohužel. Tak příště to snad vyjde líp. A teda, jestli chcete další píšu textem písní prank, tak nezapomeňte dát like. A jestli tady bude třeba 5 lajků, jo, dáme 5 lajků, to si myslím, že byste mohli dát, tak uděláme další písní prank. Píšu textem písní prank. Napište mi do komentářů, jakou písničku bych měl použít na příště. Nějaký už mám vymyšlený, ale uvidíme ještě. Takže já se s vámi loučím u dalšího videa a čau!